Plzeňa při přece jenom jsou zatím nebezpečnější, mají víc šancí a tenhle moment bych nazval sebevědomý s velkým S. Já myslím, že Viktoriáni dokazují ty prognózy předzápasové, že jsou mírným favoritem a hlavně jsou... Penalta! Josef Buchbauer oceněn jako viník. Narazil jsem si vlastně ve vápně s Pavlem Horvátem, on mi toho fantastického doběhu a já jsem si to píchnul a za škobrcem o nějakou spartianskou nohu, takže jasný kontakt, jasná penalta. Na druhé straně Spartané chtěli také penaltu, u té situace jste také byl? To chtěli, no, oni už hned po té penaltě Kadlec mi říkal, že to bude zkoušet taky a zkoušel to dvakrát a podle mě to je trapný, obě ty jeho situace byly na žlutou kartu. Tenhle moment bych nazval sebevědomý s velkým S. Já myslím, že...